Tohle kolik těch cibulí? 10 třeba, 20? 20, jo. Já už jsem nemocný asi 8 let. To schizofrenii, paranoidní schizofrenii, ale jako už vím, co ta nemoc obnáší, takže už mi to nepřijde, když mám třeba nějaký trochu ty zdravotní problémy tady s tou nemocí, tak vím, že jako vím, co to prostě už obnáší, takže mě to už zase tak nepřekvapí, no. A tady jsem našla jako sama sebe a vím, jako, že to je vlastně mojí zásluhou, že jsem prostě taková. Když jsem sem přišel, tak prostě hnedka jsem viděl, že to tady tak funguje, že prostě si ty lidi vycházejí stříc. My si od začátku říkali, že je fajn mít vlastní příjem a vlastní zdroj. A má to samozřejmě jedná to spoustu střetů, protože musíte se rozhodnout, co je pro vás přednost. Jestli ta sociální služba a nepřetěžíte klienta, anebo mít co nejrušnější provoz. Takže vždycky jsou chvíle, kdy musíte volit buď anebo hledat kompromisy. Je tady Green Doors, který má 50% v Mlsný kavce a je tady Filip Kafka, který má 50% v Mlsný kavce. A Filip Kafka je podnikatel a Green Doors teda zaštiťuje tu sociální službu. Žil jsem s manželkou v Holandsku, ona je Češka teda, a jí se to nelíbilo, tak a právě občanský sdružení Green Doors se mnou začínal jednat o Mlsný kavce právě. Je hrozně fajn, když je tam tady banda lidí, všichni mají skvělý čas, popovídají se, mají krásné jídla a pití k tomu. A je to důležité jak v kuchyni, tak v servisu, aby jsme dělali takovéhle podmínky, aby lidi se mohli sejít a bavit se. Se snažíme být jednoduchý, ale kvalitní podnik, což znamená, že ten servis má být adekvátní a chci, aby tady číšníci byli milé na zákazníky, aby zákazník se tady cítil v pořádku, jako v pohodě. Co se týče kuchyň, je to vegetariánská kuchyň. I tam je to jednoduchý věcí, ale ze kvalitních surovin. Já jsem vlastně pracoval předtím v normálních pracích bez terapeuta. A to porovnání je to dost rozdílný, no. Vlastně ten terapeut hodně podpoří v těch pracovních stazích a je to hodně důležitý, no. To mi hodně chybělo v těch předchozích pracích. Je to jako kdybyste chodil někam do práce a pak chodil někam k psychologovi, nějakému konzultantovi, koučovi, který vám pomáhá. Ta pracovní zátěž se upravuje podle těch potřeb toho člověka, který sem přichází po roce, nějaký shodnutí a v případě potřeby ten člověk, který může být až na 2 roky. A pokud se ukáže, že chce ještě pracovat v pohostinství třeba dál a chce se ještě rozvíjet v téhle oblasti, tak jsme nově vlastně od letoška zavedli ještě koncepci jakoby dlouhodobých pracovních míst, takových jakoby asistentů kuchařů, asistentů barmanů. Máme pracovní konzultantku Markétu Hračovou, ta nás jako, to je naše pracovní konzultantka, s ní chodíme na měsíční zkoušky a tam vždycky řešíme pracovní věci a můžeme i osobní věci a tak. Já tady jakoby zastupuju tu sociální službu, to znamená, že mám na starosti od vlastně prvních kontaktů s těma uchazečema, který se na nás obracejí, přes poskytování nějakých informací. A já se snažím vlastně podporovat klienty v tom, aby tady mohli nějakým způsobem vyrůst, aby vlastně dosáhli nějakého nejenom pracovního, ale i osobního rozvoje. Je velmi hezký příklad třeba u Pavlíny, která se sem vlastně strašně vyrostla za tu dobu, co tady pracuje. Poněvadž jsem jako předtím byla taková, když jsem byla uzavřená do sebe, byla jsem pořád doma, pořád jsem uklízela. Což teďka vlastně nedělám, protože pořád pracuju. Já mám svou práci ráda, všechno zvládám, prostě jsem sama sebou a na nic si nehraju. A prostě je to důležité o tom, jaký jste, prostě, abyste prostě uměl v tom všem chodit a tak.
Na začátku nebyly peníze na, na různé pozice, takže jsem musel dělat spoustu pozic na jedno. Jsou dvě cesty, buď máš opravdu ty 10 milionů v kapsi a nemusíš. A sklízíš jako hodně, hodně ztrat ty první dva roky, anebo děláš to skromnější a prostě makáš. Tohle to prostě dva roky, než se začalo i ekonomicky fungovat. A co slyším od kolegů, kteří nemají sociální podnik, tak ty mají to podobně. Potřebujete mít někoho, kdo zná ty procesy, řídí a pomůže propojit tu neziskovou s tou ziskovou, má pochopení pro obě dvě. To jsme poptávali někoho a byli jsme rádi, když se přihlásil Michal. A přesně, že má všechny ty kvality, co požadujeme, že má zkušenosti s marketingem, s restaurací. Rokinak je program nadace Vodafone, který si klade za cíl pomáhat neziskovkám nejenom tak, že by jim dávala peníze, ale i tak, že zaplatí profesionála, který má schopnosti, který ty neziskovce chybějí. Potom, co jsem přišel, tak jsme začali koukat na Kapku z jiného pohledu, nejenom z toho pohledu, že vaříme skvělé jídlo, ale i z toho pohledu, že chceme za to jídlo dostat adekvátně zaplaceno. Ta největší změna a to, co se nám teď daří, je, že koukáme na mlsnou Kapku přes čísla, přes peníze a podle toho ji řídíme. Sociální podnikání je úplně stejné jako normální podnikání, jenom je tam malinko jiná motivace, že člověk chce vydělávat peníze, ale hlavně chce poskytovat nějakou službu lidem, kteří to potřebují. Nechceme, aby byli závislí na nás. Chceme, aby ten krátký úsek ve své nemoci, kdy nás potřebují, zvládli a šli dál. A to, že pak mají práci a jsou úspěšní a nás nepotřebují, tak to je to nejlepší, co můžete chtít.